Prostě poslední dobou jsem si na svém YouTube kanále všiml. A je fusy máš tak. To říct takovýho úpadku, že už prostě nemám takový views, jaký jsem prostě mýval a že pomalu, ale jistě mi prostě ten kanál začíná umírat. A tak jsem nějakým záhadným způsobem prostě brouzdal internetem, brouzdal jsem prostě po československém YouTube a zahraničním YouTube a vymýšlel jsem jakoby, jakým způsobem ten kanál prostě zase nakopnout zpátky, aby prostě letěl a byl takový, jaký býval prostě předtím, než se ze mě stala zaprodaná komerční mrtka, co se s každým kamarádí. A jak jsem tak nějak brouzdal, tak jsem našel tři takové možné varianty, co jsem tak nějak jako mohl udělat. První z těch variant byla ta, že jsem mohl natočit nějaký video o tom, jak mě prostě YouTube hrozně domrdává algoritmem prostě a pobrečet si tady v 10-minutovém videu, jak prostě to jde do hajzlu a jak prostě Datel má dvojnásobnou sledovanost než já. Ale řekl jsem si, hej, to za poslední měsíc udělalo už asi 8 youtuberů, to znamená, že nic originálního, to by mě asi úplně neposunulo. A tak jsem teda další z možností, druhá možnost, kterou jsem tak nějak jako vypozoroval, je ta, že jsem si mohl koupit štěně. Hej, koupit si štěně, natočit s ním 6 videí, 6x ho nacpat do názvu, do náhleďáku a do všeho, ale je tady ten problém, že prostě štěně je zodpovědnost. A já nejsem úplně zodpovědný člověk. Když se podíváte třeba na moji pravidelnost vydávání videí, tak prostě, hej, nejsem zodpovědný člověk a myslím si, že bych pejska prostě nezvládl, a pes by chudák tady se mnou trpěl, nebo by byl se mnou asi pořád doma, ale asi by nebyl úplně nejšťastnější na celém světě, takže to jsem taky zavrhl, možná když mi tohle video nepomůže, tak hej, možná koupím štěně, uvidíme. A poslední a třetí možnost, ta přišla, nebo našel jsem ji u našeho reakčního genia a nejrychlejc na světě rostoucího reakčního kanálu Sajtera, to je to, že prostě zkus zažebrat volajky a pak ze sebe udělej čuráka. Takže jsem si mohl buď to strčit kaktus do prdele, anebo si obarvit hlavu na růžovo. A tak jsem prostě do minulého videa, který jsem vydal, což byla ta šílená youtuberka, napsal, že pokud na tom videu bude celých 77 lajků, tak prostě si obarvím ty hlavy na růžovo. Tu hlavu na růžovo, pardon, neumím prostě takhle v depresích a smutně mluvit. Hold, prostě ne každý den je jako požehnání. A vy jste úplně zničili to tlačítko like a bylo tam celých 79 lajků. Takže máte pravdu, moc dobře jste odhadli, co dneska budeme dělat. Rozhodl jsem se, že si kvůli sledovanosti obarvím palici. Ale ještě než se dostaneme přímo k tomu procesu barvení, za půl hodiny odcházím k kadeřníkovi, aby mi to obarvil, musí to odbarvit peroxidem prostě a na to narvat ta barva potom. Takže prostě strana 2 hodiny, to vám asi točit nebudu. Sice jako reklam by tam byla spousta, ale hej, nebudu to prostě točit, hej, prostě sem přijdu, ukážu vám, jak to vypadá a půjdu do piči. Takže, abych vám řekl, jakou barvu jsem si teda vybral. Vybral jsem si barvu růžovou, protože podle mě růžová tak jako skvěle specifikuje moji osobnost, prostě. Jsem takový hrozně milý člověk, prostě září ze mě ta pozitivní energie, kterou ty lidi prostě chtějí vidět. A tak jsem si řekl, hej Petře, prostě ta růžová barva, to bude extra něco pro tebe a myslím, že to bude úplně skvěle si k tvojí osobnosti, k tvýmu stylu oblíkání, protože hej, nosím skoro jenom růžové věci poslední dobou. Takže asi už to nemá cenu moc dál natahovat. Já se asi půjdu zabalit, objednám si Uber a pojedu teda ke kadeřníkovi, takže uvidíme se za pár desítek, pro vás je to otázka vteřiny, ale pro mě je to třeba 2-3 hoďky. Takže se zatím mějte a ozvu se vám, až budu zpátky. 2000 years later. Takže já už jsem se vrátil. 15:26, přišel jsem od kadeřníka asi před 10 minutama, zabalil jsem si hlavu, abyste jako rovnou neviděli, co na té palici mám. Je teda potřeba, abych držel image, tak aspoň ty brýle nasadit, protože čepice na to teď zrovna nefitnu. Takže abych vám nějak popsal, jak to barvení probíhalo. Hele, prostě přišel jsem tam, řekl se ženský, hele, Kraus, objednaný jsem tady k tý a tady k tý, a ona, hej, OK, tak já tě teda hnedka vezmu. Takže mě vzala, pak jsem si tam nějak sednul, chvilku jsme si s ní povídali, ona mi ty vlasy trošičku zastřihla, aby jakoby měli i nějaký zajímavý tvar a potom na to šlo, prostě umyla mi hlavu, protože z hygienických předpisů se to musí dělat, musíte prostě mít tu hlavu umytou, když se jdete nechat stříhat, takže mi hlavu umyla, pak mi na to napatlala 20-kový peroxid, protože hej, já mám hrozně tmavý vlasy, takže jsme to peroxidovali fakt asi na 3x, protože na poprvé z toho byla taková divně hnědá, pak trošku divnější hnědá a až na potřetí z toho prostě vylezla ta blond, kterou člověk potřebuje k tomu, aby si tu hlavu mohl nechat nějak jako nabarvit a nalejt na to nějakou jinou barvu.
Takže to jsme udělali, pak jsme na to teda narvali tu barvu, asi nevím, půl hodiny to tam na tom sedělo, pak mi to znova vomila, spláchla z toho tu barvu a připravte se, chytněte si koule, já poprosím v postprodukci nějakou hrozně dramatickou hudbu. 2000 years later. A jdeme na to. Takže tohle takhle z toho vylezly ty moje vlasy. Jsem trošku jak CJ z GTAčka, protože hej, šel jsem tam s krátkýma hnědejma vlasama, vrátil jsem se s dlouhejma růžovejma, mám prostě Mikado jak Jarda Jágr v jeho nejlepších letech, prostě hej, deka jak má být, prostě správná. Musím říct, že jsem teda fakt jako spokojený s tím, jak to ve finále vyšlo. Je teda pravda, že jediný nedostatek je to, že já tady mám tu svůj čepičku, v který jakoby nějakým způsobem nahrávám a ona prostě nesedí, nebo jako sedí, ale sedí tak jako divně, že když moc, hele, drží, dokonce drží. Ale je to takový divný, plus mi půlka hlavy vylejzá z záběru, takže to není podle mě úplně tak, jak jsem to asi chtěl. Ale jinak jsem s tím spokojený, jako už jsem dokonce to konzultoval s pár mýma kamarádama, prostě který mám, hej, sice nemám moc kamarádů, protože jsem skudovený youtuber, ale pár kámošů mám a všichni mi prostě řekli, že to vypadá kurva dobře, tak si říkám, díky hoši, vy byste mi totiž nikdy nelhali, protože já mám ty nejlepší jednoho kamaráda, který ho mám, takže díky brácho, jsem rád, že jsi ke mně prostě upřímný. Vláďo! No. Co si myslíš o mém novém sestřihu? Pecka? Nelhal bys mi, že ne? Ne. Nikdy? Je tady úplná tma, jsi jak Edin. Nelhal bys mi, že ne? No, nelhal, je to super. Je to super? Mhm. Jsi to zbalím spoustu čičin? Ty jsi čičina. Já možná jsem čičina, ale zbalím na to spoustu čičin? Víc než spoustu čičin. Co ty vodopáde, co si o tom myslíš? Vojil bys mi nohu teďkon? Hm? Ano, ano, ano. Ha, výborně. Tak jo, pane, co děláte? No, pohodovat video. Hele, nechcete si se mnou taky příště obarvit hlavu? Jo, klidně. Tak jo. Mějte se krásně, pane. Já jdu dál točit svůj extrémně super videoklip. Čau. Mám vás rád, papa, papa. Papa, jsem nádherný. Mňam, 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 mňam. A abych vám řekl, tato jste úplně skvěle z mojí čepicí, kterou si můžete koupit na realgeek.cz. Bohužel, Teřinku, čepice, kde seš? Čepice, kde seš? Čepice není. Nemám čepici, sorry, čepičku nemám. Že vám to neukážu, ale s tou čepicí vypadám fakt jako dobře, šel jsem s tím vlastně cestou zpátky a myslím, že ty vlasy se hodí pro jakoukoliv příležitost, je úplně jedno, jestli prostě jdete na ples, nebo na bál, nebo prostě na nějakou party, myslím si, že s tímhle hairstylem 100% jako zaujmete, píče o tom žádná, a jelikož jsem nenažraná kunda a potřebuju ještě víc sledování a odběratelů a peněz a lajků, tak pokud na tom videu bude 47 326 lajků, tak si obarvím i fousy na růžovo, aby byla taková nádherná růžovka. Co vy na to? Takže vám děkuji, že se na tohle video podívali. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o mém novém hairstylu, o mém novém sestřihu, který jsem prostě nahodil. A já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího super duper videa. Mám vás všechny moc rád, mějte se krásně a ahoj!